jestli já vidím něco jako speciálního v tom, co ten obraz dělá, na rozdíl od jiných médií, tak já nevím. Já na to pořád jako přicházím. Ten vývoj, který začal před těma x lety jako na té práci s plochou, tak pořád pokračuje. Spousta asi jako jiných umělců dokáže dělat všechno možné najednou. A je to jako skvělý a já to úplně neumím, takže jsem zůstal u té práce plus minus s tím plochým objektem, nebo jak to říct. Ale nepřemýšlím úplně jako o tom, jestli jako to je malba, nebo co to jako je. Všechno, co se tam děje, co tam je vkládaný, ať je to materiál nějaký konkrétní barvy nebo nějaký struktury, všechno je to v součtu vlastně nějaká za prvý vizuální, za druhý haptická, objektová informace, kde prostě to splývá jako v jednu věc a já o tom úplně nepřemýšlím, jestli je to jako zařazeno mezi malířství nebo ne. Mně furt připadá, že strašně to je, že to je jedno, jako jestli to, jak ta věc, jako jestli je to figurální nebo jaký, ale že i ta abstrakce strašně moc souvisí jako s tím světem. Je to, že tam je hrozně jakoby nějaká nevyhnutelná a přímá vazba na procesy, které se dějou jako v přírodě, v lidském světě, v civilizaci, to je jakoby jedno, jo. Ale že to je hrozně jakoby pevně a těsně jakoby navázaný. A že potom taková jako nakloněná linka blízko u okraje prostě není to jako operace s nějakou jako abstraktní myšlenkou, nebo nemusí být. Jo. Je to něco, co se opravdu jako v realitě nějak jako může dít, ale není to ta linka. Je to třeba čekáte na zastávce na vlak a ten vlak přijíždí a teď zpomaluje a přijíždí jako k tomu nástupišti a zrovna tak ta linka se prostě přibližuje k tomu rámu v nějakém takovém jako pohybu. Jo? A že prostě tehle ten rytmus a tehle proces nějakého třeba přibližování pak je v tom obraze jako vyjádřený nějakým vztahem těch elementů, ale je to vyloženě, nebo může být. Jo? Není to tak, že bych běžel na vlak a pak bych udělal ten obraz, to ne. Ale jako kdyby se to nějak připomíná, jako určitý situace se pak jako můžou jako připomínat, když se člověk na ten obraz jako dívá. A tím se do toho dostává prostě i nějaká emocionální rovina, že to není jenom vlastně nějaká jako vykomponovaná věc. Ale ono jako kompozice, tak to jsou všechno jako biologické jako záležitosti, že některá je libější než jiná. Chtěl bych dělat s nějakým protikladem, že jako na jedné straně máme něco průsvitného a na druhé straně něco jako hmotného. Jako kdyby je to přece pořád ta stejná hmota, jo. Dejme tomu, že v nějaký tlustší vrstvě teda jako působí hmotně a když ji hodně stenčíme, tak začne být průsvitná. Vlastně jako asi všechen materiál začne nějak jako být průsvitný, když ho dostatečně stenčíte. Že vlastně je to jako jenom na stejné škále, je to jenom jako v různých bodech. Ale není to jakoby protikladný, prostě, jo? Tak asi bych to řekl.